Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a toto je můj audio a video podcast zvaný Houseboat. Na natáčení s tímto chlapíkem jsem se speciálně připravoval, jak vidíte sami. David Wensley je totiž světový rekordman v plavání pod ledem a na nádech, je špičkový freediver a v hlavě to má porovnané tak, že by ho měli poslouchat snad všichni, biznismeni, politici a každý z nás, kdo někdy v životě něco plánoval a nebo řešil. Užijte si rozhovor a pokud vás můj obsah baví, tak dejte like, zaklikněte si odběr anebo rovnou pojďte na placený kanál na herohero.co/Petr Horký, kde je všechno bez reklam, navíc s bonusovým obsahem a neomezeným přístupem do celého archivu. David Wensel, muž pod ledem a muž s obrovskýma plícema, bych asi řekl, ale ono to o tom není. Davide, vítej na Houseboatu, ahoj. Ahoj Petře. Děkuji, že tu jsi a do začátku potřebuji se zeptat. Vnímáš se víc jako otužilce, protože jsi světový rekordman v plavání pod ledem, nebo jako freedivera, protože máš jako neuvěřitelný čísla ve statice přes 8 minut? Nebo přes 8 minut, no, 8.35. Tak jsi víc freediver nebo otužilec? Já jsem určitě freediver, který se otužuje. Takhle, jo, takhle to takhle máš jasně hozený. Takhle se jako vnímám, ale hlavně to je jako moje hlavní sportovní disciplína ze všech těch jako dalších sportovních disciplín, které dělám. Já jsem tělocvikář, takže jsem prošel spousty sportama a jsem určitě freediver a teď jsem právě jako vnímaný hlavně jako otužilec, ale jako ta úcta k zimním plavcům, jsme na Braníku, takže to vždycky je jako s úctou a pokorou. Fakt, jo? No, jako... určitě. Jako já jsem se taky dostal na to, že jsem schopnej 20 minut plavat v ledové vodě, tedy to je ten limit, ale nikdy jsem nebyl na žádných závodech, to je jedna věc. Je to hlavně proto, že nemám čas vzhledem jako k těm dalším povinnostem a aktivitám. Prostě to zimní plavání by vyžadovalo něco jiného a omezilo by mě to právě v potápění. Ale ani mě to vlastně jako neláká. No. Já bych chtěl dneska mluvit, to je zpráva pro diváky a posluchače, o čem to dneska bude. Jednak samozřejmě o tom, co dělá tělo v chladu, o tom, co se s tělem děje, když nedýchá, ale mě hrozně zajímá, a to si myslím, že už se týká úplně všech, a v tom si myslím, že jako jsem strašně zdravý, co budeš povídat, zajímá mě tvoje nastavení hlavy, tvoje práce s tebou, protože tam si myslím, že ty věci jsou zakopané, ale ještě předtím možná, jenom abych si udělal tu evidenci, kolik jsi uplaval pod ledem? Když jsem plaval horizontálně, tak je to 81 metrů. To je takový jako téměř fotbalový hřiště, no, aby se to člověk dokázal. Každý dobý plavecký bazén 50-metrový, tak to je skoro tam a zpátky. Jako skoro tam a naspátek. Ve vodě, která měla kolik stupňů? No, bylo to pod ledem, takže 2-3 stupně. Stupně. A pak jsem plaval tedy vertikálně a to je 52 metrů do hloubky a to, aby jsme si to jako lépe dokázali představit, tak to je 17 pater. Tak to je možná nahoru, to je, že pak musí vypadat, že jo? Ještě nahoru, no. To je no. Tom, ten záhul. Statiku si říkal, že máš 8.35. 8.35. A další dynamické? Dynamiky tam mám kolem 200. A s tím se trošičku s tou dynamikou trápím. Radši mám no-finy, tedy kdy plavu bez ploutví a tam mám 150. Jo. No, ale to jsou a to čistá... říkáš jako takový, že to nic moc není. Tady, no, jako cítím no, z tebe no, takový, jako, no, že spíš se za to stydíš trošku. Že by, tam máš pocit, že by to mělo být lepší. Ano, v podstatě. Tam bych jako se rád dostal jako výrazně dál. Takže tam jsi jako fakt jako nespokojený s tím. Tam jsem nespokojený. A kam se chceš dostat, jestli to říkáš? No, moje představa je, že rád bych se dostal, ve statice bych se rád dostal na 9, protože po tom, co jsem udělal 8.35, tak vím jak na to. Protože to je jedna věc. A kolem jako chtěl bych 230, 240 metrů plavat s ploutvem, ano. Světový rekordy jsou kolik? Ty jsou jako úplně ustřelený někde jinde, ty jsou třeba 317. No, ale zase je pravda, že to jsou jako jednotlivci, jo? Jako že jakmile zaplaveš na závodech jako 230 až 250, tak už seš jako v top 10, tutově, spíš top 5, jo? A pak tam jsou prostě dva, tři lidi, který jsou ustřelený
mají zrovna fazonu a jsou třeba na 300. No. Jo. Myslíš si, že cíl si člověk má definovat, aby k němu mohl dojít? Že to nemá být takový to nepotřebuju cíl, jenom jsem teda pohodu, dělám ty svoje věci a ono to tam někam, když tak dojde. No, cíl musíš mít. Cíl musíš mít k tomu, jako směřuješ. No. A druhá věc je, jestli si ho člověk dokáže definovat správně. Aby to znamená, byl pro něj dosažitelný, myslíš? Aby pro něj byl dosažitelný. Aha. To znamená, já, když si řeknu, teďka dorazím na jižní pól, tak pro mě je to jako absolutně nereálný, já o tom nevím nic, takže to není správně nastavený jako cíl, já musím vědět, co k tomu směřuje a potom si ten cíl i jako upravovat. Jo, takže zároveň musí být jako postupný, ale jsem přesvědčený, že by měl být i odvážný. Obdivuju, to, co jste teď předvedl, to je jako pokora. Jo, se svými tituly, úspěchy v zimě, kdyby řekl prostě jižní pol, tam samozřejmě dojdu. Tak bych neřekl ani popel, a řekl bych jo, asi jo, tak jako fyzičku má, je zvyklý se sebou makat, určitě tam dojde. Ale že vnímáš, jako jasně tam můžou být nějaký problémy, o kterých nemusím vědět, a tím pádem, kdybych si tenhle cíl vybral, musel bych hodně věcí změnit. To si myslím je další jako důležitá věc ve tvé práci s hlavou. Pokora je samozřejmě důležitá, a to je právě to sebeuvědomění. Jo, to sebeuvědomění, čeho jsem schopen. Dokud nevím, tak jsem tak trochu jako stícha. Co mě fascinuje, já vlastně díky těmhle těm výkonům jsem schopen, nebo mám možnost se potkávat s velmi zajímavými lidmi a sportovci. A mě fascinuje, jako, jak se obdivujeme navzájem. Jo, že oni přijdou a řeknou, To je neuvěřitelný. A já koukám na něj a já říkám, to je neuvěřitelný, jako vůbec nechápu, jak to děláš. Davide, ale věřím tomu, že jako mnohem lépe funguje pochvala, než jako kritika. Že mnohem víc motivuje, ty seš dobrý, já ti věřím, ty seš skvělý, hledáš těch 240 úplně v pohodě, jsem si jist. Že to motivuje mnohem víc, než ježišmarja, tak po 200 metrů to vůbec nechápu, jako o čem, co si o sobě myslíš. Jakože to první podle mě dává úplně jinou energii, úplně jinak člověka posílá kupředu. Pokud to máme psychologicky, tak se říká, že na jednu negativní motivaci by měly být tři pozitivní, jako učitel, takhle nějak jsme si to říkali. Ale pak jsou samozřejmě lidi, kteří jsou speciální jako osoby, kteří potřebují jenom pozitivní motivaci a pak zase některý, kteří potřebují jenom negativní motivaci. Ale obecně platí, že víc pomáhá ta pozitivní. Na Davida Hensla platí co? Já mám kolem sebe lidi, kteří se na mě dívají velmi střízlivě. A koukají na mě a říkají, jako to je fajn, co děláš. To je fajn, co děláš. Hlavně to dělej bezpečně. A hlavně, aby tě to jako bavilo. A to jsou ty mý jako nejbližší. Ale není to někdo, jako, kdo by mě nějak jako adoroval, nebo kdo by mě... Takže asi tak jako přirozeně mě drží i při zemi. A ty lidi, kteří mě jako nejvíc chválí, tak to jsou lidi, kteří o tom ví nejmíň. Jo? A tady se vlastně jakoby omlouvám, ale mě to taková pochvala ti vlastně takovou radost neudělá. Jo, protože jo. Že ten člověk neví, co přesně chválí. Ne, neví. On jenom chválí tu vzdálenost, jakou mezi sebou přesně, máte vlastně. Přesně. Jo, tu vzdálenost, ano, tu vzdálenost. Ale já jsem se k těm 8 minutám dostal jako velmi postupně. Jo? Pro mě kdysi dávno těch 8 minut byl nedosažitelný cíl, jasně. Nepřemýšlel jsem o něm. První cíl bylo po prvním kurzu, když jsem dal 5 minut a 15 vteřin, tak jsem chtěl 6 minut. K tomu jsem se dostával asi rok a půl, pak 7 minut. Jo. No a v roce 2018 jsem udělal poprvé osmičku a teďka jako směřuju zase dál. Ale no, jako jsou to ty postupné cíle a je to, že vlastně občas mi vlastně někdo i říká, že to je extrém, a já říkám, pro mě to není extrém, že ty si tam jako vždycky dostaneš po tom centimetru.
Jo, jako ty vždycky uděláš akorát o centimetr delší krok a pro tebe to není extra. To je podobně jako já, když lidem o svých polárních výpravách říkám, já tam jsem spokojený, já se tam nebojím. Ve většině případů teda, jsou situace, kdy se bojím. Tak, ale já tam vlastně jedu, protože mi tam je dobře, já tam nejedu trpět. To si myslím, že v tomhle to může být jako podobný. Jsi zjevně taky trpělivý. Protože rok a půl pracovat na tom, abys posunul svůj limit, to vyžaduje nějakou trpělivost. Jsi tak zasmál, že by to o tvé okolí neřeklo? Ne, jo, právě že jo, právě že jo. A já si dokonce myslím, že to lidi štve, že jsem trpělivý. To rozeber, to mě zajímá. No, protože někdy slyším, tak to vyřeš, jako, jaký je řešení? A já říkám, momentálně řešení nevidíme, tak pojďme počkat, jako. A myslím si, že tím občas jako někoho štvu, že prostě čekám, až se to řešení ukáže třeba samo a netlačím na věci. A teďka si představuji, jak chlapi někteří jsou úplně šťastní a říkají, vím, že tu skobu zatlouc nemusím a hromada ženských se rozčiluje. No, tak ať to máme jasnost, je takový ten, co to teda jako nechá vyhnít, protože nerad řešíš ty nepříjemnosti, což beru, to má spousta lidí. A nebo si říkáš, ne, to je jako můj vědomý přístup. Já si opravdu u některých věcí myslím, že je dobrý na ně počkat. Pokud to řešení má, tak to pojďme řešit. Pokud to řešení, to znamená, pokud mám skobu a nevím, kde je kladívko. a není šance, že to kladívko najdu, no tak si musím počkat. Až někde jako vypadne, anebo až mi otevřou obchod a já si to kladívko dojdu jako koupit, ale pokud to řešení má, tak to pojďme jako řešit, ale pokud ne vždycky jako všechny problémy nebo všechny skutečnosti, okolnosti, to řešení mají právě teď. Takže pojďme jako počkat, ono se nějaký jako objeví. Jo, to se mně líbí. On i s tím, co děláš, asi jako nemůžeš mít úplně jako roztřeštěnou amygdalu, aby vždycky začala jako bláznit. Když člověk začne plavat 80 metrů, 80 metrů pod ledem, tak musí být jako v pohodě. Tam na paniku úplně není prostor. Navíc ta spaluje vzduch, že jo, takže ty potřebuješ mít ten mozek v klidu. Takže ses ráno vzbudil a řekl jsi, tak dneska je ten den. Dneska zkusím uplavat těch 80 metrů. Ano. A co jsi se sebou dělal dál až do toho úspěchu? Až když se to podařilo? Aby zůstal člověk v klidu, tak já mám dvě techniky. Já je učím na svých workshopech. Vlastně lidi, kteří mi poslední dobou chodí na workshopy otužování, tak kolikrát ani nejdou. Jakože jejich cílem je naučit se otužovat. Ale využít pouze to otužování k tomu, aby byli odolnější a tedy osvojit si ty techniky a zvědomit si ty techniky, které používají při zvládání stresu, v tomhle případě chlad, i v běžném životě. A to se mě moc líbí. A dvě věci, které já používám a které jako můžeme točit v podstatě jako do nekonečna, to je vytvořené rutiny a vizualizace. Jako velmi propojený. To znamená, že já, proč jsem byl v klidu pod tím ledem, bylo to, že já jsem si ten ponor vizualizoval třeba 200krát. A vizualizoval jsem si ho jako co do největších detailů. Takže jedna z těch věcí je, že byl covid, já jsem nemohl do bazénu ani, tak jsem dělal to, že jsem chodil na balkon v plavkách, v brýlích, a tam jsem se rozdýchal a tam jsem dělal dřepy a mával jsem rukama. A měl jsem zadržený dech. A zároveň jsem i ty tempa, to mávání rukou, dělal v těch časových intervalech, v kterých budu plavat. Takže předpokládal si, kolik uděláš temp, s jakou silou, s jakou intenzitou a to jsi tím pádem schopen opakovat i na tom balkóně nějakým způsobem. No, to bylo jako nejbližší způsob, jediná možnost jako... Jak to trénovat? No. Do bazénu jsme nemohli. Adam Ondra, lezec, když jsem s ním točil seriál, tak on přesně, když leze těžkou trasu, tak má přesně v hlavě krok za krokem a vizualizuje si to a dělá takový jako balet na zemi, jasně. Kdy přesně nastavuje nohy, ruce, zatíná svaly, zabírá, dýchá podle toho a pak vlastně, když leze, tak jenom do té vizualizace doplní tu realitu. Ano. Ale už se v něm vlastně nic nehledá, neobjevuje, už je v procesu. To je to též, jo? To je to též. Běžně to dělají třeba sjezdaři. Jo? To je taky jako, kolikrát ten sjezd ani není možný jako projet tolikrát, jo? Protože je to nebezpečný, je to fyzicky náročný. Vím, že i bank s Ledeckou zkoušeli normálně virtuální realitu. Že vlastně... Jo.
Další věc je třeba to, co známe všichni, když se koukáme na atletické závody, co dělají skokani do výšky. Mm-hmm. Ty taky jako předtím, než se rozeběhnou, tak dělají takový ty pohyby, aby se správně odrazili a správně prohnuli, správně zapojili ty svaly. No a tím se posilují ty synapse a zároveň vlastně ve chvíli, kdy já jsem se zanořil, tak tam jsem si řekl, konečně jsem tady. A byla to fakt radost. Jako. A byla to radost, no. Mm-hmm. A nebylo tam nic, jako žádná obava, protože všechny ty potenciální stresory jsem si nejdřív jako zvědomil a zpracoval, jestli mi tam jako něco hrozí reálně. A to je tato věc. A druhá věc je, že jsem měl plán B, plán C, protože my freediveri to tak máme, není možný, když já se dostanu nějakého problému pod tou vodou, teďka mám na mysli třeba na hloubkách, když jsem bazén, tak se vynořím, že? Ale když jsem na hloubkách, tak není možný, abych si sednul a zamyslel se, co teďka s tím budu dělat, jako 5-10 vteřin budu přemýšlet, to nejde. Jo? Takže mě to automaticky musí skočit do plánu B, nefunguje OK, plán C. Jo? A tam už je to prostě jasný. Pod vodou byli potápěči, věděli o tobě, hlídali tě, měl si lanko natažené. Jak bylo to zajištění, ten plán B, plán C? Já jsem měl takhle, vlastně my jsme co bylo pro mě zajímavé, co se týká tý nějaký jako vnitřní obavy, co to vlastně jako s tím lidským organismem udělá, protože my víme, že Stig Severinsen zaplaval 76 metrů, to znamená, že víme, že v lidských schopnostech to je. Ale co když na 77 metrech člověku jako rupne v bedně a začne plavat někam, jo? To nikdo nikdy nevyzkoušel, nevíme, co to udělá. Samozřejmě jako asi to tak není. Ale dal se to vyloučit. Jo? Takže my jsme natáhli lano do 3 metrů a k tomu se dostaneme. O tu železa je nachlazený, to je samozřejmě téma. To je po několika letech to. Samozřejmě. Zrovna to tak vyšlo. Takže ve 3 metrech a těch 80 metrů, tak tam byly, myslím, že 3 díry, ještě jako mezi. A u každé díry byly potápěči přístrojoví. A u mě, u té díry, ještě byly 2 potápěči se skutrama. Takže celou dobu jeli se mnou, celou dobu mě viděli. A ve chvíli, kdybych se prostě rozhodl, že mě jako, že plavu někam jinam, tak by mě chytli za ruku a vytáhli z vody. No. A jak ses reálně cítil během toho plavání? Já jsem měl natrénováno velmi, jako hodně jsem měl natrénováno, takže já, když jsem uplaval těch 80 metrů, tak jsem si říkal, ty, já už jsem tady. A vím, že jako reálně jsem ten den měl třeba na 105 i 110 metrů. Mm-hmm. Ale ten můj nějaký jako první rekord, jsem si říkal, já potřebuji získat jako důvěru veřejnosti, případných sponzorů, takže půjdu na jistotu. Mm-hmm. A já jsem asi 5 dní předtím udělal něco přes 90 metrů, 92. Ještě jako v komplikovanějších podmínkách. A prostě jsem chtěl mít jistotu, takže 80 metrů a i díky tomu mi ty sponzoři věřili teďka na ten ponor v tom Švýcarsku. Jo. No. Obletělo to celý svět. Když si člověk zadá jméno David Wenzel, vyskočí to v mnoha jazycích, strašný kvanta věcí. Je to prostě obrovská událost, že lidský organismus dokáže toto a tvůj. A ty tady jako se s tobou můžu bavit, takže to chci využít. Tam musí být fyzická dispozice, že máš natrénováno, ale musí tam být právě ta práce s tou hlavou, že víš, že to je v pořádku, že do toho chceš jít. Už se nadechuješ, tak tě nechám mluvit. Jestli máš tam myslí, čím jsi chtěl reagovat. Počkám ještě. Jo. Zajímá mě tvoje komunikace s tvým tělem. Vy se musíte dobře znát. No, já musím říct, že co se týká potápění, konkrétně třeba statická apnoe, je velmi dobrý jako vhled do toho, co to tělo umí, co dělá. A i na jeho limity, že potřebuješ, abys nevleknul, abys neodpadnul, abys byl furt přítomný. Jo. Ona statická apnoe je v mnoha ohledech nejlehčí a v mnoha ohledech nejtěžší disciplína, co se týká freedivingu. Zpravidla statikáři říkají, že to je nejtěžší a dynamit
hloubkaři a dynamikáři prostě říkají, že statika je nejlehčí. Mm-hmm. Ale nedělají, protože nechtějí. Mm-hmm. Statika je nejlehčí, protože... Já teda možná řeknu, co to vlastně je. Jo, možná jo, to jsme jo, si prýmám, má to smysl. Statická apnoe je tedy zádrž dechu, kde se počítá čas. Mm-hmm. Dynamická apnoe je tam, to plaveme v bazénu, buď to na 25 nebo na 50. A plaveme tam na zpátek počítá se metry a jedno, jak dlouho pod vodou jsme. A potom máme samozřejmě hloubku a tam se počítá dosažená hloubka. Dynamiku a hloubku můžeme plavat buď to s ploutvema, bifinama, s monofinou, anebo bez ploutví. A hloubku ještě zvlášť můžeme ručkovat. A tady ručkujeme dolů nahoru. Statika je nejjednodušší v tom, že já řeším pouze sebe, neřeším techniku pohybu, a na hloubkách tedy neřeším techniku ještě vyrovnávání. Mm-hmm. A druhá věc je ta, že pokud ten ponor trvá 8 minut oproti hloubkám, který třeba ty nejhlubší ponory trvají 4 minuty, tak samozřejmě těch podnětů, který tě příjemně a dobře rozptylují ve chvíli, ty, kdy musíš něco řešit, tak tě to odvádí pozornost od toho, že máš nepříjemný pocity v důsledku přebytku oxidu uhličitý. Mm-hmm. A já třeba, když s lidma dělám zase kurzy freedivingu, tak hnedka jako na rozcvičce jim řeknu, ať zadrží dech a potom děláme nějaké protahování, nějaké cviky a potom řeknu, tak teďka vydechněte a měli jste zadržené jich 50 vteřin. A oni jak to? Protože tu hlavu zaměřili úplně jako jinám a nezaměřili se a teď už to je příjemný. A už? Mm-hmm. Ne, ještě to není ono. Jo? Takže takhle to je myšlení, co se týká jako tý pozornosti, kam dáváme. No a u té statiky opravdu se snažíme, aby ten organismus byl maximálně vypnutý. Tam spoléháme na startování diving reflexu, což já nevím vlastně, jestli znáš termín diving reflex, ale ty ho budeš mít jako velmi dobře taky jako probuzený. Ano, povídej. Probuzený. Diving reflex, to je reflex, kterým disponují všichni savci. A jde vlastně o to, že my jsme díky němu schopni déle přežít v podmínkách, které jsou z krátkodobého hlediska smrtelné. Mm-hmm. Tedy jako otužilec nebo jako potápěč, tam funguje velmi podobně. Já když se nadechnu, zanořím, teplá voda, tak organismus, jak má omezený množství kyslíku, tak začne šetřit tím kyslíkem, protože předpokládá, že ten dech bude zadržený třeba 20 vteřin, tak to jen tak jako utáhne trošičku ten kyslík. Mm-hmm. Že po 20 vteřinách si řekne a on tady bude díl. A postupně utahuje a utahuje ty kohoutky toho kyslíku. A utahuje to u orgánů, které my nepotřebujeme k přežití právě teď. Mm-hmm. Takže nám to vypne třeba reprodukční orgány, stáhne nám to cévy, které vedou jako k žaludku, ke střevům a tak dále. A tam, kde nám to zůstane, je srdce, plíce, mozek. Tak. Úplně stejně, kdyby to neudělalo, tak všichni pod tou vodou vydržíme maximálně 2 minuty. Třeba teď si vymýšlím to číslo. Ale vlastně by nebylo možné, aby někdo vydržel díl a někdo kratší dobu. U otužování to funguje stejně. My opět vstoupíme do prostředí, které je z krátkodobého hlediska smrtelné a organismus začne na to automaticky reagovat, to znamená stáhne cévy nejen na periferiích, to znamená ruce, nohy, ale začne stahovat cévy i právě do některých orgánů, které nejsou právě potřeba. Čím lépe máme tady ten diving reflex probuzený, tím déle dokážeme vydržet v komfortu v tomhletom prostředí. Mm-hmm. A teď se s tím chci vrátit k tomu, jak jsi popisoval tu statickou apnoe. A jak jsme se bavili o tvé komunikaci tělo-hlava a že vlastně právě u té statické apnoe to je hlavně o té komunikaci tělo-hlava, si myslím, i nevyřčené, protože to není jako, že bych furt přemýšlel naopak, že potřebuje utlumit všechno a že ty musíš právě poznávat ty limity toho svého těla, kde jsou. Tak a to je vlastně to, že já když ležím na tom gauči, nebo já trénuji na gauči. Mm-hmm. To je ale krásný sport. To je krásný sport. Gaučing se tomu říká. A chceme to dostat na olympiádu, ale... Jsem pro, a myslím, že spousta lidí by v tom jako byla dobrá. Jo. Se u toho dejchali třeba, ale jako jinak... Tak, no.
Ale ty to máš prostě zesložitělý, ten já to mám, já to trošku komplikuju tím, že můj sport je vlastně založený na tom, že nic nedělám. A čím jsem jako fyzicky zdatnější, tím méně toho dělám. Krásný sport. Tím méně toho dělám. Takže dokonce i srdce jako téměř jako ne nebije, ale... Kolik máš? Klidovku? Klidovku mám asi 1,40. A když mám nastartovaný ten diving reflex, tak to jde výrazně pod 30. Mm-hmm. To je úžasné. No a to je to, co jako já pozoruju, když ležím na tom gauči a mám zdržený jich prostě 5, 6, 7 minut, kdy vlastně jako já vnímám úplný jako detaily změny tlaku v některých cévách třeba. Mm-hmm. Jo, a to mě baví, to mě jako fascinuje jako se pozorovat v průběhu toho té zádrže dechu, ne tedy ponoru na tom gauči, ale té zádrže dechu a tam s tím jako komunikovat. A co je pak jako ještě skvělý, tak si tohleto zvědomit jako v tom praktickém životě. A my tomu, já jsem strašně dlouho potlačoval intuici. Mm-hmm. A to je přesně ono. Mm-hmm. A takový to, jak cítíš tady někde něco jako divného, když slyšíš třeba nějakou zprávu a když ten člověk to jako nemá srovnaný, tak si řekne, ty asi jsem něco špatného snět třeba. Ale ve skutečnosti ta zpráva, kterou jsi slyšel, tak ti přešla někam do těla a tam ti to dává tu informaci, to není dobře. To je úplně třeba, parádní. Jo? A tohleto to je to, co mě pak jako baví. No to je úplně třeba obrovskou radost. Já ti řeknu proč. Jo? Jedna věc je, že mě na těch polárních cestách baví to, že já tam jsem v hrozně úzkým kontaktu tělo a duch. No. Já musím to tělo slyšet, to tělo mě promlouvá, tohle je špatně, na to bacha, tohle je v pohodě, to vydržíme, tohle to nás nebolí, tohle to je dobrý. Jo. A já furt nějak jsem v kontaktu se svýma částma těla i stále s prstem, aby mě neumrzl a podobně. A při tom všem musím furt být, pracuju na tom, nebo jsem pořád rád, že jsem tam, kde jsem. Mm-hmm. Furt říkám, to je přece parádní, že tam je bouřka, tady mám rampouchy, jsem zahalený, ale cítím se dobře a říkám, to je přece skvělý, že jakože v těchto podmínkách se cítím takhle dobře. A furt jako tam mám radost vlastně a potěšení. A říkal jsem si, když jsem četl tu minulou knížku, teď když jsem v ruce tohle, říkám, ale ten Borec to musí mít podobný. Tam to nějak musí být propojený navíc. Když nedejchá a když jde do zimy, to jsou přesně tyhle ty chvíle, kdy to tělo a duše musí být v kontaktu. Jeho to musí bavit. A ty jsi teďka řekl, mě to fascinuje, když já sleduju přesně, tak. Jak se to tělo mění. Já se teďka trošku jako opřu do Wim Hofa a zároveň řeknu, co učím na těch workshopech. Jo. Ty lidi mi jako přijdou s tím, že se bojí, jako chtějí se otužovat, ale něco je tam, jako bude bolet a takový. A já říkám, a co to vlastně znamená, ta bolest? Bolest, to je zpětná vazba. Ty vlastně díky tomu poznáváš svoje tělo. Jo? Ty se stáváš jako vědomějším v tom fyzickém těle. A když půjdeš do posilovny, nespotíš se, nezadýcháš se, nebudou tě bolet nohy, když děláš dřepy, tak si řekneš, dneska jsem odvedl dobrou práci. To jsem tam nemusel chodit. My vlastně jako čekáme na ty nepříjemné pocity, protože víme, že teď jsme vystoupili z nějaký té komfortní zóny a teď teda to tělo se adaptuje. A teď jsem ho poznal, kde jsou moje limity a tam přichází i ten jako endorfin a ta radost. A tak tedy opření do toho Wim Hofa je v tom, že on před tím vstupem do té vody dýchá tím dechem tumo, kdy prostě hyperventiluješ. Dostaneš se do stavu, kdy se ti vyplaví adrenalin a ty se stáváš superhrdinou a necítíš bolest. To funguje jako anestetikum. A ty vstupuješ do té vody jako robot, necítíš bolest. 2 minuty, jdu z vody. A spoustu těch lidí, kteří začínalo tady tím dýcháním, tak nakonec přešli v to sklidňující dýchání, kdy do té vody nelezeš s tím, že necítíš nepříjemné pocity, cítíš, ale vnímáš je a zpracováváš je. A pracuješ s tím. To je to samé. Mrzne mi palec, umrzne mi, neumrzne a já s tím jenom jako pracuju. Nehýbe se, sice ho necítím, ale on se hýbe, takže to já prokrvím během 10 minut. Jo, už to cítím líp. Bolí, to je fajn, protože se budí, tak je to fajn. Přesně. A znám ty stavy. No, to je přesně ono. Jo, to znamená jenom jako, pojďme se poznávat. Jo? A v dnešní době, na 20. století, je mnohem jednodušší se poznávat na té fyzické úrovni. To znamená, mám nějaký jako trápení, tak si jdu zaběhat a tam se zruším, nebo se začnu otužovat a tam se zruším.
než si sednout, meditovat a zpracovávat to v hlavě. Ale ta fyzický může být prostředkem k tomu, aby jsme se dostali i do té hlavy. Totiž, tohle je dobrý. To je téma, nad kterým přemýšlím a jsem zvědav, co mi k tomu povíš, nebo kam to posunem. Jsem přesvědčený, že když člověk se hýbe, ale ne úplně jako tupě, prostě fakt zruším se a vydržím, ale že jako vnímá, co se s ním děje, tak ho to stejně dovede nevyhnutelně k tomu přemýšlení nad sebou a že tam je to, čeho se hromada lidí bojí, a to je to, že tam člověk přijde právě na své psychické limity. Ti, co chtějí být nejlepší, často nejlepší nejsou. Ti, co milují tu činnost a není podmínkou, že musí být nejlepší, se jako vedlejší produkt stanou nejlepšími. To máš, sakradřina, to máš pořadí, samozřejmě, ale v hlavě to máš nastavený, že si to užíváš. Tohle je výborný. Tohle je výborný, co říkáš, protože já to jako aplikuju i v běžném životě. Ale my jsme to tak jako měli, já jsem spával jako před barákem v kočárku, když sněžilo, a bylo to úplně v pohodě. Toto je na volných platformách vše. Pokud vás rozhovor zajímá až do konce, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Tam vás čeká kompletní obsah přednostně a bez reklam, řada bonusových materiálů a příležitostí a k tomu přístup do kompletního archivu. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.